dalšího videjka. Dneska by to mělo být o excentrické brusce DeWalt DVE 6423. Tahle bruska by mi měla nahradit dosud používanou brusku Parkside, která teda upřímně řečeno moc dlouho nevydržela. Já se k té brusce možná párkrát odkážu během tohohle videa. Tahle bruska je asi nejprodávanější, nejchválenější bruskou, která se v nějakých rozumných cenových intencích dá koupit. V balení je teda bruska samotná, kromě brusky je tady ještě zachytávací pytlík na piliny, prach, a kromě návodu a nějakého ještě balícího materiálu je to v podstatě všechno, co v té krabici je. Samotná bruska má teda průměr toho kotouče 125 mm, výkon je nějakých 280 W, což teda nezní nějak impozantně. Rozsah regulace otáček je, pokud vidím správně, 8000 až 12000. No a bruska byla teda vyrobená v Mexiku. Je to pravda? Jo, je to pravda. Bruska je z Mexika. Je tady teda spínač, tady na boku potom regulátor otáček, a tady je vidět uvnitř dokonce i nějaký kovový díl, takže vypadá to docela bytelně, aspoň takhle zvnějšku. A to je asi všechno, co se k tomu dá říct obecně. Tady mě zaujalo ze spodu, je tady vidět takový nějaký, je dobře na tom videu, je tady vidět takový nějaký převod. Já už jsem to teda hledal na internetu a tím samotným kotoučem otáčí takový řemínek, který se teda prodává jako náhradní díl. Přiznám se, že tady tohle jsem jako nikde ještě neviděl, teda za vědomí toho, že jediná bruska, kterou jsem viděl, je tady tenhle ten Parkside, kterou jsem měl teda možnost nějak prozkoumat blíže, a tato teda nějak nemá. Takže možná je to běžné, nevím, netuším. Každopádně, co jsem tak jako ty brusky ohlížel ještě před koupí, tak nikde tady tohle nebylo vidět. Ale už jsem říkal, ta bruska je nejprodávanější, nebo nejlépe hodnocenou, jenom jednou z nejlépe hodnocených brusek, takže snad to asi bude v pohodě. Takže já zkusím teď otestovat, jak ta bruska funguje, zkusím, jak sbírá v podstatě ten prach, a mám tady nachystané nějaké takové dvě desky z palet, které jsou v podstatě jenom jako řezané, není to nějak hoblované, a plánem je otestovat, jestli budu schopný tady s tou bruskou to nějak jako dohladit. Tady ta je vyloženě hrubá, jsou tady takové velké skoky, takže to otestuju. Mám tady nachystané 3 hrubosti těch kotoučů. Začnu pravděpodobně tím nejhrubším, je to zrnitost 40, značka ACT. Tuším, že dokonce i ten druhý je ACT, to je teda 100. A poslední tady mám 120, ta je kotouč koupený na Temu. Tady tyhle dva by měly být vyrobené v Německu. Tady toto je teda Čína, ale ten kotouč vycházel na nějakou korunu plus minus, takže uvidíme, jak se to bude chovat. Takže kotouč nasazený, otáčky jsem dal na 4, uvidíme, jak to bude fungovat. No a zkusíme teda brusku zapnout a pustit se do toho broušení. Tak, myslím si, že na ukázku už to stačí. Tady tuhle desku jsem teda udělal po celé délce, zatím to teda je uděláno jenom tou zrnitostí 40, takže je to ještě takové chlupaté. Tady jsem udělal teda nějaké 2/3 nebo větší polovinu té desky, aby bylo vidět ten rozdíl. Ty záseky po té píle tam byly snad nějaký milimetr a půl určitě.
Sice to chviličku trvalo, ale ta bruska to jako zvládla v pohodě. Musím teda říct, že po asi 15 minutách broušení, tak ten stroj jako není skoro vůbec teplý. Jo. Netlačil jsem na to sice nijak, ale když porovnám pocit z toho používání, kdy ta bruska skoro nepřenáší ty vibrace do ruky, tady s tímhle, tak prostě ten cenový rozdíl, kdy tohle stálo nějakých 499 korun, takže nějakou 500, oproti tomuhle, což stálo nějakých, tuším, že 1790, 18 stovek, takže rozdíl je 1300, tak 100% nelituju toho, že jsem tady do téhle brusky šel. Je opravdu super a myslím si, že ty recenze, které jsem na to viděli, nějaká ta hodnocení, tak se rozhodně nemýlí. Netvrdím, že to je nejlepší bruska na světě, protože určitě jsou profi stroje a tak dále. Ale v takovéto zaplatitelné kategorii, tak je to opravdu na hony lepší než tady ten Parkside. Tak, já teď zkusím ještě přehodit ten brusný kotouč, takže zkusím tam teď šoupnout zase tu zrnitost 100, zkusím to ještě trošku dohladit a nafinišoval bych to tady tím kotoučem s tou zrnitostí 120, ten rozdíl už sice není moc velký, ale chci to víceméně vyzkoušet, jak bude fungovat kotouč z Temu. Tak, bruska začala už trošičku prášit kolem, takže předpokládám, že asi bude plný ten sběrný sáček. No, je tam toho docela teda dost. Myslím si, že ta bruska teda sbírá jako opravdu dobře. Ne, že by tady z toho žádný binec nebyl kolem, ale opravdu drtivá většina je teda tady v tomhle sáčku, takže to je teda další, si myslím, že velké plus. To tady zkusím nějak vysypat. Tak za to teda další velký palec nahoru, protože opravdu, a jak už jsem říkal, ne, že by tady binec nebyl kolem, nějaké hromadky tady toho jsou, nějaký prach, ale opravdu řekl bych, že 90% toho prachu nebo těch pilin byla schopna ta bruska zachytit. Takže super. Tak, ještě u příležitosti vysypání toho pytlíku, tak zkusím ještě kompatibilitu tady s Parkside vysavačem. Mám tu hubici teda značně zbroušenou, ale vypadá to, že to celkem pasuje, takže asi není problém, asi ten rozměr nebo ten průměr toho výstupu pro ten vysavač tak je celkem standardní. Takže jo, tady tohle by taky asi fungovalo. Jinak možná ještě by stálo za to ukázat, jak vypadá vlastně ten výstupní otvor. No a ten sáček se na to chytá jakoby bajonetem, takže pootočit tady ten kroužek a máme nasazeno. Tak, já zkusím teda teď ještě dobrousit to tím jemnějším papírem a pak bych tomu řekl nějaké závěrečné dojmy, ale myslím si, že už teď můžu říct, že ty dojmy jsou velice pozitivní. No a poslední přebroušení teda kotoučem z Temu. Já se obávám, že to nebude teda úplně top, ale uvidíme. Ten kotouč bere hůř, ale jako dá se to. A nakonec není to tady test nějakých kotoučů brusných. Já tady ještě zkusím zabrat, jak teda vypadají ty desky ve finále. Samozřejmě by šlo použít ještě vyšší zrnitost, ale ten výsledek je fakt docela fajn. Dokonce jsem zkoušel tady podle pravítka, jak se podařilo držet tu rovinu, jako ideální to není, ale celkem si myslím, že to jde, že s tou bruskou se dá ta rovina celkem udržet.
Takže výsledek super. Asi bych těch desek nechtěl dělat třeba 100. To by určitě chtělo vzít potom srovnávačkou nebo prostě oblíkem. Ale pokud je potřeba obrousit třeba nějakou paletu, 1, 2, tak si myslím, že tou bruskou úplně v pohodě. Když se teda vrátím k té brusce, opravdu dobrý stroj. Myslím si, že se vyplatí koupit tady toto, než si kupovat 1, 2, 3 brusku, ať už z Lidlu nebo nějaké prostě takové ty vyloženě marketové značky a tak dále. Ten stroj fakt působí jako robustně. Samozřejmě otázka, jak to bude vypadat, já nevím, třeba za rok nějakého používání. Co tady je určitě bonus, že ty náhradní díly se na to dají koupit, ať už to je teda ten převod, který tady je někde schovaný, čili ten řemínek vlastně, dá se tuším koupit i ta brusná deska, takže tohle by mělo být v pohodě. Čili tohle, pokud bych si mohl dovolit doporučit, tak to určitě doporučím, protože ten stroj je opravdu skvělý a v porovnání s tím, co jsem používal dříve, tak je to úplně jiná liga. Samozřejmě při tom používání, byť ty vibrace jsou minimální, tak by se asi hodilo použít nějaké antivibrační rukavice, asi by to ještě utlumilo více ten přenos jakoby do té ruky, ale to už je samozřejmě na zvážení každého. Takže za tuhle brusku, nebo pro tohle video za tuhle brusku palec nahoru a já budu rád, když třeba někdo tady tohle videjko, pokud se mu teda samozřejmě líbilo, nebo bylo nějak přínosné, tak pokud ho ocení nějakým lajkem, případně tady na tenhle lehce zoufalý kanál dá odběr. Takže ještě jednou děkuju a u nějakého dalšího videa zase nashledanou.